Toto je takzvaná callback funkce. Callback funkce je funkce, která se volá, když animace skončí. Pojďme se podívat prakticky, co to znamená. Uděláme si úplně jednoduchou animaci, řekneme, že vybereme třeba Redbox a necháme ho třeba fade to na podobu třeba 2 vteřin na 0. Tohle to už víme, co dělá, když to refreshneme, tak vidíte, že po dobu 2 vteřin to mizí na 0. OK, ale teď jde o to, co kdybychom chtěli, když tato animace proběhne, tak aby se stalo ještě něco dalšího. A my jsme dřív používali delay, když jsme chtěli jednotlivé animace seřadit. Ale vy tady pomocí callback funkce můžete říct, že po skončení této animace může nastat naprosto cokoliv. To znamená, já dám třeba function, jo, všimněte si, jak se ta callback funkce zapisuje se jako další část toho příkazu. Tady dáme složené závorky. Pozor jenom na ty závorky, ať tam máte skutečně všechny, takže nejdřív jednoduché závorky a potom složené závorky. Dáte Enter a sem napíšete to, co se má stát, jakmile proběhne tato animace, tato její část. Takže já dám třeba alert. Toto se stane po animaci. Tak. A teď refreshnem, to znamená, nejdřív tohleto mizí a teď vyskočí ten alert. Alert je tohleto okýnko a my jsme do něj napsali text, to, co se stane po animaci. To, co se stane po animaci, vidíte zde. Dáme OK. Pro nás je důležité to, že to jde skutečně za sebou. To znamená, jestli si vzpomínáte, my jsme dřív používali, když jsme chtěli 3 animace seřadit za sebou, tak jsme používali delay. A museli jsme vždycky říct, jaké to má mít zpoždění, aby ty animace šly pěkně za sebou, aby se nespouštěly najednou. Tady pomocí callback funkce to můžeme udělat jednoduše tak, že jakmile skončí tato animace, tak dáme function a tady zavoláme tu další animaci a oni půjdou pěkně za sebou. To znamená, teď si dáme blue box a já dám zase fade to po dobu třeba 2 vteřin na 0. Vložím. A teď si žijete. Teď tato animace a teď teprve běží tato animace. A už nepotřebujeme delay. No a můžeme takhle pokračovat dál. Zase za nulu napíšu opět function. Tyhle závorky, to má jednoduché, pak složené, dáme enter a opět napíšeme další část. A teď necháme redbox, zase to naše fade to, když už to používáme po dobu 2 vteřin. A teď už nějakou další animaci nebudeme chtít, tak necháme tyhle ty 3. A všimněte si, že v tuto chvíli všechny ty 3 animace jdou pěkně za sebou. A nejdřív tato, pak tato, teď skončí a teď jde teprve tato. A jo, pardon, já jsem si tady přepsal. Tady má být red, tady má být green, green box. Doufám, že teď to mám dobře. Takže teď tato, teď tohle a teď tohle. To znamená, ještě jednou, callback funkce je funkce, která se zavolá, když animace skončí. Nejdřív se udělá tahle a jakmile skončí, tak se teprve zavolá tahle. Jakmile tahle ta skončí, tak se zavolá tahle. A vidíte, že jdu za sebou a už nepotřebujeme delay. Myslíte ale na to, že callback funkce může být jakákoliv funkce. My jsme si třeba ukázali, že to umí i alert. Umí to v podstatě cokoliv. To znamená, že jakmile něco skončí, nějaká animace, tak můžete zavolat buď další animaci, alert nebo cokoliv jiného.